Dnes je poslední možnost přihlásit se do Monster výměnného programu. Využijte tohoto programu a prožijte Semestrach v jiné, skvělé zemi. Zástupci z celé planety vám pomohou vybrat si. Podívejte, z čeho si můžeme vybrat. Z Kaříž, Transylvánie, Dumbaj. Už tušíš, kam bys chtěla, Drakulauro? Ne, to vůbec. Co když si vyberu špatně? Je to těsně těžké. Mám tu řešení, nad které není. Jeden Semestrach na Himalajské. Tak, Himalaje. No, je fakt, že mám spoustu zimního oblečení, které tu neunosím. Ale něco mi říká, že bych radši jela někam, kde panují i jiné teploty než zima. A krutá zima. Možná bych měla jet někam, kde je hodně umění a kultury. Co třeba Madrid? Semestrach ve Španělsku? Velmi umělecké. Promiňte, señore Draku. Kolik je hodin? Zeptám se někoho jiného. To pro mě asi taky nebude to pravé. Mně se to zdá bájděsný. Jdu se jim hned upsat. Dieterland? Já nevím. Desgentína? Možná. Domaniakální republika? No jo, ale je jisté, že když si něco vyberu, neujde mi něco ještě lepšího. Tak co si vybrat zemi, která má od každého kousíček? Shibafia, Japonsko? V našich moderních městech pulzuje rušný život. Ale najdeš tam také klid na venkově a zahradách. A s takovou módní scénou ses ještě nesetkala. Teda, super! To zní fakt jako sen. A taky je to poslední destinace, která ještě zůstala volná. Celý den jsi představovala, jaké to kde bude, že jsi ztratila pojem o čase. Den je u konce, víš? Fajn. Jedu do Shibafia v Japonsku. Dámy a gentlemonstra, vítejte v Shibafia v Japonsku. Juu, páni. Shibafia vypadala v představách úžasně, ale teď, když jsem zde, co když tady nezapadnu? Budou mě mít rádi? Co když jsem si vybrala špatně? Konnichiwa, Danke. Myslím, že se mi tu bude líbit.